Zdar, kámo, jsem rád, že jsi přišel. Dlouho jsme se neviděli, co? Má to pár takových důvodů. Vysvětlíme v nějakém z dalších dílů, nicméně tenhle ten díl je takový opět výletový, protože jsem zjistil, že to, co mě baví, tak to jsou všechno výletový a cestovatelský videa, takže teďka sedím v autobuse, kde jsi v Dublinu a potřebuji se dostat do Swords, což je takový jako na severu Dublinu taková část. Tam se bude odehrávat další věci, a pak další věci a další věci. To všechno uvidíš. No a proč jsem vlastně vůbec jel do Swords? Tohle je ten důvod, proč jsem jel do Swords. Protože prostě jsem si chtěl půjčit auto. Ono to není teda zrovna tak dvakrát asi jako úplně legální, jo? Ale protože tady musí mít každý řidič pojistku přímo na sebe, ale prostě já vůbec nevím, že se tohle jako nemůže, takže jsem našel člověka, který tady půjčuje takhle přátelsky auta. No a proč jsem si půjčil auto? Protože teďka ze Swords se přemístím na letiště. Dobrý, tak se objedem kruháč. Ty vole, tak kde to jsem? Acha, chodec. Dublin, tudma. Tak tohle na letiště, 4 kiláky letiště. Kurva, kde to jsem? Tak proč jsem jel zpátky? Exit. Já jsem to dokázal! Jsem na sebe hrdej, pyšnej, mám z toho radost. Teďka jsem tady, koukám na přílety. Tamhle. Ryanair. Praha ve 6:45. Pět lidí za mnou přijel. Pět domažličáků to. Jenom Mariška z Lucou jste domažlic, no to nevadí. No nicméně, to je ten důvod, proč jsem vzal velký auto, protože nás je pět, celkem šest. Menší exkurze po místním podniku. Nicméně my to nebudeme dneska dlouho protahovat, protože musíme zítra stávat a jedeme na výlet. Na horách byla lepší party! My jsme teďka popili pár piv, teď se vracíme ke mně, já jsem na plech. Spal jsem asi 3 hodiny, dal jsem si 3 piva a jsem normálně na plech prostě. A zítra musíme stát, protože jedem ty vole na západ, vole, jedem prostě na západ, úplně až nejzápadnější západ. Takže kámo, my jsme vzhůru, původní plán byl někdy v 11, je 12. Našli jsme tady parkování a normálně se stala taková věc. Šel jsem pro tiket, stojí to 4 eura na celý den parkování. Šel jsem pro tiket a najednou jsem tady potkal, prostě na mě houkla taková mladá rodinka, jestli nechci tiket, že to vytiskli prostě a že už jedou pryč. Takže jsem dostal zároveň parkovací lístek 4 eura, ušetřený, super. To je o pivo víc, jo. Rychle se ubytujem a můžeme se podívat do centra, tady je to docela prý pěkný v té góly. Nebo ten góly, nebo ta góly, nebo nevím co to je za góly. Zapomínám natáčet, protože mám ještě sebou foťák. Dělám fotky do své sbírky Lidé Irska. Kerej. Šli tady úplně asi na konec golve. A tady Mařenka s Matějíčkem a s Marcelkou strašně utíkají, takže oni byli až tamhle vzadu toho majáku. My teďka půjdeme pomalinku zpátky asi. Předpokládám, že najdeme něco rychlýho k snědku a sedneme někam do hospody na pivo. My jsme ochutnali, jak chutná Guinness golvy, protože on všude chutná jinde, že jo? Teda všude chutná jinak.
té hospodě, tyma. A potkali jsme tady týpka z Ameriky. This is the rubber from Montana, from America. To jsou ty momenty, kdy prostě člověk se vydá někam a potká lidi, který už pravděpodobně v životě nikdy nepotká. Neposlouchejte mě do prdele. Chtěl jsem říct nějaký moudro a zapomněl jsem ho, protože tady nám ještě čuji. Kámo, po strašně dlouhé době mám skvělou náladu. Lads, where are you from? This is France. Italia, French. Argentina, no. Spanish. Uruguay. Slovakia. Slovakia. Who is Slovakia? Oh, lo siento, amigo. Spain. Who is Slovakia? Ty jsi ze Slovenska? Ty jsi Slovák, ty vole. On je Slovák, my jsme Češi, vole. And I have a request for you, like, my friends in the Czech Republic celebrate a birthday today. Do you know the happy birthday song? Hey! Co furt, jak co furt? Já potřebuji pivo. Jsi pivo, ty vole. Hej kámo, mám tady neřešitelný úkol. Já jsem poprvé v životě v Galway, vole. A chtěj tady po mně, abych tady, vole, ve 3 ráno. Kolik je? 2:30? Asi. Abych tady sehnal pivo, ne, vole. Jak to mám zařídit asi, jako? Kluci, já se vás chci zeptat, je tady možný někde si koupit pivo? Piv? Hej lidi, víte to, kde si můžu koupit pivo? Hej lidi, prosím, kde si můžu koupit pivo? Wait, do you want to taste my fucking shit pants? I don't think so, but jsem tady 9 měsíců. A neměl jsem lepší party, než je tahle dneska, vole, s lidma, který znám, který s kterým máš prostě... Ne, nekupujem, žádný peníze! Hej, dej mi kousnout toho piva. Roisin Dove, have you heard of Roisin Dove? I don't believe your eyes. Roisin, sorry? I don't believe your eyes. Like. I'm on MDMA, like, Hele, ona mi říkala, že prostě všechno je teďka zavřený, ale když pojem někam tam dolů, tak tam je takový jméno, který mi napsal do telefonu. A tam nalévají víno prostě, jakože je to ilegální a že tam musí jeden zaklepat nebo co, tyho. Já jsem ti říkal, ať jíme zbyt sebou na pokoj. Naši reportéři přijeli do místa činu, aby jsme objevili, co vůbec znamená noční život v Galway. Myslím si, že se nám to vůbec nepodařilo zjistit. Právě opouštíme náš příbytek v Galway. Hele, party úplně luxus. Dneska to bude trošku přírodního rázu, jedeme do přírody. Jednoznačně ale musím říct, že Galway je absolutně nejhezčí město z Irska. Jako to, co jsem zažil za jediný večer, teďka tady s tou partou super lidí, tak takový zážitek tady prostě nemám za celých 9 měsíců. Právě jsme dorazili tady kousek tam vzadu. Soubíte si, jmenuje se to Cliff of Moher. Tak jsme nejdřív byli tamhle u té společnosti. Tam nám řekli, že chtějí 15 euro za každýho, myslím tím na plavbu lodí, jo. Že chtějí 15 euro za každýho, že to je hodina plavby a že to je ve 3, což teďka je 12:30 a to se nám moc nelíbí. Takže jsme šli o něco kousek dál a tady nás podchytl takový týpek, který nám první co řekl dobrý den, Maj se snažil. Borec, že jako ví všechno a tak. A ten nám nabídl cenu za 6 lidí 70 euro, to znamená nějakých 11,50 na jednoho. Sebou výlet lodí. Dneska je to taky trošku v mlze. Teď se jdem podívat, jsme se rozhodli, se podíváme ještě z vrchu na ty skály. No a přijeli jsme sem a tady parkoviště a kráva, všechno si říkám, jo dobrý, tady budu platit nějaký parkovný, bude to 4 eura, bude to všechno v pohodě. No přijeli jsme tam a oni chtějí za osobu 6 euro, tyjo. 6 euro za osobu, za to, že tady zaparkuješ auto, že se můžeš jít podívat na ty skály. No, jsme tady jenom jednou, tak jsme to zaplatili. Nezaplatili jsme plnou cenu, nahlásil se, že jsme studenti, takže nás to vyšlo asi za 4 pady. Trošku mě štve, že už mi dochází místo na kartě, takže asi nebudou ani kloudný záběry tady z vrchu, ale určitě budou fotky a možná, jestli už jsou hotový nebo ne, na to se můžeš podívat pod videem, tam je určitě odkaz na moje webovky,
a tam najdeš fotogalerii. Svatbu někde na skále, co? Táhnout se sem s celou tou parádou. Pojď se tady říct ano. Tohle je prostě neuvěřitelný. Takový ty chvíle, kdy si říkám, že je nejlepší na všechno se vykašlat a cestovat a poznat krásy světa. Sice vždycky pak hodinu potom změním názor, protože se kouknu třeba do peněženky nebo podobné věci. Zarkámo, dneska přišel čtvrtek, neskutečně to leží. Mažeme do Dublinu, ale máme tam fakt jenom chvilinku času, protože dneska jim letí letadlo zpátky. Dublin byl o něco jednodušší, než jsem se myslel. My jdeme tamhle. Doufám, že to stihne, mám pocit, že máme čas tak do 3 maximálně. Žádný extra sáhodlouhý videa tady z Dublinu dělat nebudu, protože už mám Dublin natočený několikrát, dokonce ve dvou videích. Pokud se objeví něco zajímavého, tak to samozřejmě pustím, ale je možný, že se neobjeví vůbec nic. Chci si to tady užít, je to poslední den s přáteli, takže se chci být tady a ne se soustředit na to, abych se mohl někdy příště podívat na video. Chápeš? My tady chodíme tak po ulicích a najednou koukám taková povědomá tvář. Tam je ten týpek vzadu v té zelené bundě. Tak to je kameraman Kazmy, to je Markus. Jsem tady, úplně jsem jako viděl, jsem tady koukal, říkám, hele chlape, můžu ti podat ruku. Úplně si vážím toho, co děláte. Tak bude jako, jo super, to je náhoda tady někde v Irsku. Jsem sám, ty vole. Vůbec se mi nechce, aby těchhle 5 lidí odjelo, protože to byl jeden z nejlepších časů v Irsku. Troufám si říct, že je úplně nejlepší čas v Irsku. Jsem z toho skoro dojatý. Nechce se mi vracet zpátky zase samotnýmu, ty vole. Je to takový nahovno. Takže jo, tohle byl krásný luxusní výlet. Já ti moc díky, že jste dneska přišel. Budu moc rád, když přijdeš příště. Vůbec nevím, kde bude nějaký příště. Díky moc, kámo, že jsi přišel. Určitě přijď příště. Měj se hezky a čus.